Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Volavky, což je výklad na partnerské vztahy. A protože tu byly dříve časté dotazy, co my singles, vy singles máte své vlastní pořady, jiné pořady, takže tady je to skutečně jenom o vztahu, takže tak. Já jsem si tady připravil karty duše. A chodilo mi, že nějaký vytáhnu a uvidíme, jaká tady dostaneme poselství k těm našim vztahům. Já si tady budu chvilinku míchat. Teď si vytáhnu tři karty, mi chodí. První. Třetí. A jestli bude potřeba, tak pak dotáhnu. První kartička. Podívejte se na ní pěkně. A já když tuhle tu kartu vždycky tahám, tak z ní mám pocit, že potřebuju změnit trošičku svoje vyzařování. Potřebuju poupravit svou masku, kterou vlastně nosím. A nechápěte mě zle, nemusí to být, že se přetvařuju, ale je to jako kdybych prováděl nevědomě nějakou volbu. Nebo vědomně. Jestli budu třeba víc unavenější ve vztahu, nebo víc nadšenější ve vztahu. Mně chodí, že tahle maska by vlastně neměla být závislá na tom, co vyzařuje partner. Že tady je určitá únava z toho, že se snažím toho partnera nějakým způsobem vyvažovat. Tak třeba, když on je naštvaný, tak já jsem jako víc nad věcí. Teď já můžu s ním být klidně naštvaná, když se cítím naštvaná. Teď já s tím můžu být veselá, když mi přijde, že mám být veselá. Nebo naopak, partner může vyvažovat vaši energii. Vy si říkáte, proč je furt naštvaný? Protože jste třeba právě furt veselá. Nebo jste furt nad věcí. A samozřejmě, že se nemůžeme nechávat strhávat dolů tím partnerem. Jo? Ale může vám to vysvětlit, proč zrovna on je takový. Že si třeba neuvědomil, že by mohl mít svoji vlastní energii. Ne tu, která je reakcí na tu vaši. Jako druhá karta. No, to mi něco hovoří o minulosti, o minulých životech, že tam může být ještě předpoklad toho, že máte něčím projít spolu. Že se má něco dočistit, vyčistit, takže to může být dočasně těžký. Dobře. A třetí karta. Očištění. No, a to je očištění doslova přes fyzické tělo. Tady jak máme to zvířátko, jak úplně vypouští ty plameny, nebo co to je. Já tu kartu mám spojenou s detoxikací skrze nemoc. Takže něco se v partnerství může změnit tím, že jeden z partnerů projde určitou nemocí. Ta nemoc je navázaná na minulost. Je to teda karmická nemoc. Dochází tam k uvolňování pout z minulosti. Dochází tam k přetvoření vazeb mezi vámi, mi chodí říct. O to zvířátko, co tam se stará ten druhý, že já vlastně pomáhám tomu partnerovi tím projít. Chodí mi, že tohle to doslova nemusí platit jenom v těch potvrzených vztazích, ale že to může být třeba i o tom, že se spotkáváte s nějakým člověkem, který ve skutečnosti není vaším partnerem a přesto s ním řešíte něco na fyzické rovině. Vlastně to, co se tam řeší skrze nemoc, je to, co byste nedokázali odžít jinak teď v té realitě. A týká se to té minulosti. Dobře, vytáhnu ještě dvě karty. Jedna, dvě. Slzy. A přitom v těchto slzách já cítím takové uvolnění. Uvolnění,
Úplně si tady musím hladkat tadyhle tu svoji srdeční čakru, uvolnění té srdeční čakry z nějakého sevření, napětí, že to je vlastně jako to, kam se to posune. A pak tady máme duši, která se vrací do těla, která vlastně přichází, aby mohla vklouznout zpátky, že tam třeba nebyl prostor pro to, aby tam vůbec mohla pobývat ta duše. Že se cítila vyhnaná z toho těla. No. Když je ta duše vyhnaná z toho těla, tak to tělo má takový hrubý hlas, takový jako kdyby odřený. Jo? Duše se necítí dobře ve fyzickém těle, takže i můj hlas potom zní velmi falešně. Dobře, výsledek. Radost. Radost motýlí energie, která je tady v zádech té ženě. Takže vlastně od té tíhy prvopočáteční se to překlenuje do takové uvolněnosti, radosti. A ještě mi chodí říct, v klidu jdu sama tím životem. Že vlastně nespolíhám na to, co ten druhý, jak ten druhý to má. Na druhou stranu, tak jak se tady partner očišťoval, tak tady už ten motýl může představovat jeho očištěné já, které jde radostněji vedle mě. Takže je docela dost možné, že až vašeho partnera potrápí nějaká nemoc, až se tam něco zpracuje a vyčistí z té minulosti, tak sundá tu zátěž a bude moct vedle vás jít radostněji, lehčeji. Neznamená to, že tam třeba nezůstane něco jako následek, mi chodí říct. No a teď se ptám, co ten, kdo tou nemocí neprojde. To jste si možná taky říkali. A co když prostě nic nepřijde? Co když ani ta nemoc nepomůže? To není, že bychom někomu přáli nemoc, že ne? To je prostě jenom, že ano, během nemoci duchovně dozráváme. Zpracováváme si věci, přibíráme za ně odpovědnost. Takže co, když se to tak nestane? No, tak má možnost využít příštího života. A pak pravda v této kartě je takové ještě využití síly nějakého kruhu. Jo, že ještě možný, že nějaký kruh mužský mu pomůže v tom si něco vyčistit. Třeba se dostane do nějakého kruhu, ani nebude vědět jak. A nemusí to být kruh doslova do písmene. A mužský kruh, jo? Může to být nějaké společenství mužů, které se setkává při sportu, nebo v sauně, nebo kdekoliv. Pak je tady karta duchovního učitele. Může mu vstoupit do cesty nějaký duchovní učitel, který ho zasvětí do něčeho a on něco pochopí. A třetí, no a můžou se věci dát do pořádku i sami o sobě. Máme tady krásnou kartu pro to partnerství, takže i my sami si můžeme něco blokovat tím, že tam nevidíme prostor pro změnu. Takže máme taky na čem pracovat. Můžeme vidět možnosti. A ne si to říct, a on se stejnak nezmění. Kdo to neřekl? Kdo to kdy neřekl? A on se už nezmění. On bude furt stejný. Takže já se vlastně můžu vyčistit taky do nulového stavu. Tak jako v Ho'oponopono. Možná i to by vám mohlo pomoct. Jo, že vlastně si budete čistit, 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 odmotávat ty klubíčka, aby se ten partner mohl nadechnout a aby tam mohl být sám za sebe. Aby tam nemusel být v té reakci. Tak jenom jednu kartu na doťuknutí. No a něco nového se bude moc zrodit, takže dobrý. Dneska ta volavka byla dobrá. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.